vás chtěla obeznámit s malými změnami. Z technických důvodů jsme museli vynechat přestávku. Po díle Hör mein Bitten dále zazní skladba od Antonia Vivaldiho Credo a poté program pokračuje již normálně, tedy bez dalších obměn. Koncert nám zahájí smíšený komorní sbor Laudate Dominum pod vedením Sáry Marie Skopalové dílem Ave Verum Corpus od Williama Marika. Teď už nezbývá nic jiného, než vám popřát příjemný zážitek.
Vážně je sám.
Thank you.
která je dokončila, nakonec se přeci jen rozhodla dál vydat po cestě plné hudby a své milované příčné flétky. Avšak ne vždy to byla cesta přímá a pohodlná. Občas se objevily i nějaké ty překážky. Ono to totiž není jen tak studovat dvě školy najednou. Když se Kája ještě pohybovala i v Brně, měla často velký problém. Neustále se totiž potýkala s tím, kde má vlastně na svou milovanou flétnu cvičit. Brně bydlela v nájmu společně s dalšími studenty a ne všichni prý snášeli flétnu dobře. Velmi často se totiž jejím cvičebním prostorem stal vlak, nebo občas zpestřila spolužačka den na univerzitních toaletách, když opravdu nebylo z nich. No a když přijela Kája konečně po náročném týdnu plném studia domů, našla prý útočiště u svého dědy v garáži. Je tedy jasné, že Kája pro cvičení na nástroj měla často velmi bojové podmínky, nicméně ani to ji neodradilo a nyní před vámi stojí jako absolventka zdejší konzervatoře. Mohlo by se zdát, že takové cvičení na příčnou flétnu zabere Káje celý volný čas. Není to ale až tak pravda. Mimo svůj obor má Kája i zálibu ve zpěvu. Už několik let dochází na hodiny paní Sou.
Thank you.
poslední